Byl jen obyčejným teenagerem z Indianapolis, který miloval hru na kytaru. Dnes žije bratr Michael Perry v Římě a je generálním představeným františkánů. Všechno začalo, když se rozhodl vzít si v práci měsíc volno. Pracoval jsem na stavbách domů, abych si vydělal nějaké peníze. Svému šéfovi, majiteli společnosti, který byl katolík, jsem řekl, chci jít na měsíc stavět domy pro chudé. A on mi řekl, dobře, dám ti tvůj měsíční plat. Takže mi zaplatil a já jsem šel. Setkal jsem se s františkány a poznal, co dělají. Zamiloval jsem si, jak pomáhají chudým. Uvažoval o studiu práv, ale nakonec se rozhodl stát se řeholníkem. V květnu roku 2013 byl zvolen generálním představeným františkánů. Vede tak řád, který před více než 800 lety založil svatý František z Assisi. Není to cesta vzhůru, říká, ale je to právě naopak. Není to vzestup, je to pokles. Není to stoupání, ale doufám, že klesání. Není to převzetí moci nebo autority, ale sestup na poslední místo. Vedení znamená vnitřní svobodu, jak říká, příkladem toho je svým životem a životním stylem papež František. Setkal jsem se s ním třikrát a pokaždé jsem zjistil, že tento muž nepotřebuje být papežem. Nechce být autoritou. Je naprosto svobodný a díky tomu je schopen změnit naše myšlení a vyvolat v nás otázky, kdo jsme a kam jdeme. Nejen jako katolíci, ale jako křesťané, muslimové, jako lidské bytosti. Stovky let po svém založení má dnes řád františkánů více než 13,5 tisíce členů, kteří slouží po celém světě. A co víc, spiritualita svatého Františka inspirovala desítky laických i náboženských hnutí. Další temný milník pro lidstvo. Pokud jde o útisk náboženských komunit ve světě, byl rok 2013 jedním z nejhorších. Výroční zpráva amerického ministerstva zahraničí vypovídá o stavu náboženské svobody v téměř 200 zemích. Náboženskou svobodu lze vyložit mnoha způsoby. V naší vlastní zemi jsou pro její interpretaci jen velmi tenké hranice, ale současné pronásledování lidí kvůli jejich náboženství je jednou z hrůz našich dnů. Zpráva poukazuje na oblasti, kde jsou celá společenství potlačována kvůli svému vyznání. Zaznamenává také zvyšující se pronásledování křesťanů v roce 2013 a dokládá, že křesťanské komunity v zemích, jako jsou Sýrie, Egypt nebo Irák, jsou zničené násilím. Ze zprávy také vyplývají podrobnosti o utlačovatelských vládních taktikách proti křesťanům a jiným menšinám v Saúdské Arábii, Turkmenistánu a Pákistánu. Vatikán vyjádřil svůj zájem o tuto politiku. Za prvé chce svatý stolec varovat před touto situací, za druhé chce pracovat s křesťany, aby zůstávali, a za třetí, aby se všeobecná církev modlila a přijala sociální opatření, která pro následování zastaví. Jak ale americký velvyslanec u svatého stolce zdůraznil, mají podle zprávy problémy všechna náboženství, nejen křesťané. V Evropě vzrůstá antisemitismus a v zemích, jako je Bahrajn, přerůstá až v diskriminaci šítských muslimů. Velvyslanec Hackett dodává, že Spojené státy a svatý stolec k tomu zaujímají totožné stanovisko. Jakkoliv budeme moci, chceme najít společné řešení s církví a samotným svatým stolcem v záležitostech náboženského pronásledování všech lidí, nejen křesťanů. Jde o všechny lidi a svatý stolec se v těchto záležitostech vyjadřuje hlasitě a neustále. Výroční zprávy týkající se náboženské svobody využijí americké agentury k tomu, aby v těchto zemích pomohly změnit americkou politiku a k propagování nejlepších způsobů, jak k náboženské svobodě pomoci. Papež František má před sebou velmi nabitý cestovatelský program. Je připraven na cestu do Jižní Koreje v polovině srpna a 21. září do Albánie. Ale svatý otec a Vatikán už se dívají také do příštího roku. O svých cestovatelských plánech hovořil papež už při svém návratu ze svaté země. Pokud jde o Asii, máme naplánovány dvě cesty. První bude do Koreje, na asijské dny mládeže. Pak v lednu to bude dvoudenní cesta na Srí Lanku a na Filipíny do oblasti, kde udeřila tsunami.
V úterý Vatikán zveřejnil data o papežově cestě na Srí Lanku a Filipíny. Od 12. do 15. ledna bude probíhat apoštolská cesta na Srí Lance a od 15. do 19. navštíví svatý otec Filipíny. Porovnání obou těchto cest bude zajímavé. Na Srí Lance jsou křesťané v menšině. Tvoří pouze 6% populace, což je asi 1 200 000 lidí. Oproti tomu na Filipínách jsou křesťané většinou. Téměř 80% populace jsou katolíci, což je přibližně 75 milionů lidí. Po Brazílii a Mexiku je to třetí země s nejvíce katolíky. Papež František je nejpopulárnějším jezuitou na světě, ale co přesně charakterizuje jeho náboženský řád? Jeho charisma začíná u zakladatele tovaryšstva Ježíšova svatého Ignáce z Loyoly. Zakladatel řádu jezuitů svatý Ignác z Loyoly vytvořil sérii duchovních cvičení, sérii meditací, které lidem pomáhají přemýšlet, jak mohou následovat Ježíše za všech okolností ve svém vlastním životě. Duchovní cvičení jsou sérií zamyšlení a modliteb, které svatý Ignác vytvořil. Protože motem tohoto řádu je dělat věci pro velkou slávu Boží, není divu, že duchovní cvičení jsou určena k posílení vztahu člověka s Bohem. Skrze sebeuvědomění a reflexi je možné zbavit se vnitřních omezení. Možná jsem chamtivý a tak se rozhoduji podle toho, abych si nashromáždil co nejvíce peněz, nebo mě možná ovlivňují vlastní obavy. Možná tou správnou a nejlepší věcí by bylo zkusit nové povolání nebo trochu zariskovat ve způsobu, jakým mluvím s lidmi o hodnotách nebo náboženských věcech. Ale protože mě ovládá strach, že udělám chybu nebo že budu vypadat jako blázen, nejsem dostatečně svobodný, abych dělal to, co bych měl. Vidíme, že papež František se zamýšlí právě nad těmito věcmi, od misionářského ducha až po zbavení se osobních omezení vycházejících ze strachu. Často také říká, že lepší je dělat chyby, než mít uzavřenou církev. Budu to říkat ještě tisíckrát. Raději budu mít zraněnou církev, než nemocnou církev. Když mluví o překračování hranic a cestě ke svým bližním, můžeme to rovněž přičíst jezuitskému postoji. Jsou známi jako dobří vychovatelé. Jako misionáři byli jezuité prvními, kdo evangelizovali Latinskou Ameriku, Indii, Afriku a Dálný východ. Není to ale jen o misích v daleké zemi. Člověk může být misionářem i doma. Někteří lidé se církvi odcizili a nábožensky se neprojevují. O náboženství se nestarají, ať už je jakékoliv. Takže si myslím, že způsob, jakým se projevuje jeho hraniční duch, je vyjádřením jeho zájmu a soustředění. Takže když svatý otec říká, že myslí jako jezuita, jde o způsob formace, ke které se obrací. Na svátek svatého Ignáce jezuité oslavili odkaz svého zakladatele, který prvnímu jezuitskému papeži určil směr.